Ahoj, dobrý den, Tomáš Eisler. Já mám ještě jeden postřeh ze Sri Lanky. Tenhle ten se týče jídla a vlastně není jenom ze Sri Lanky, ale obecně z jakýkoliv takzvaně méně rozvinutý země. Totiž konkrétně na té Sri Lance, tam se nám stávalo to, že kdykoliv jsme vlezli do nějakého vlaku, tak tam s náma jeli i lidi, kteří předtím něco uvařili a napekli a těm cestujícím to tam během té jízdy prodávali. A teď to bylo většinou velmi pohledný, často to bylo nejasný, co to je, velmi dobře to vonělo a když člověk našel odvahu a ochutnal to, to bylo strašně dobrý. A já jsem měl pocit, že jsem pochopil na tom jeden z rysů našeho společensko-ekonomického systému. Totiž to, že zatímco Sri Lančani obsluhují, valná většina Sri Lančanů samozřejmě, obsluhuje jeden druhý, že jeden něco prodává, vyrábí a tenhle ten vyrábí něco jiného a teď si to navzájem prostě prodávají. Tak my, valná většina z nás, jezdí někde do zaměstnání, buď většina u korporací nebo u státní správy, tam vydělává peníze a ty pak jede zase utratit zase velmi často u stejných korporací. A teď já si říkám, jestli ty Sri Lančani a tyhle ty národy, jestli nejsou v tomhle daleko svobodnější, než jsme my, jo? Že my máme tu iluzi výběru, když přijdu do toho marketu a tam jsou ty kilometry lahviček a sáčků a různě jsou leskné a jmenuje se to. Ale pak když se kouknete na tu vlastnickou strukturu, kdo to vlastně vlastní, kdo nám to prodává, tak zjistíte často, že to je 80% toho, co kupujeme, tak je o 4-5 korporací. A já si lámu hlavu nad tím, že leta se snažím pomáhat lidem vytvořit si práci, odejít právě z toho korporátního světa, toho velmi často tupýho, nesmyslného vydělávání, s tím, že většinu lidí to táhne právě do této výroby, jo? Že chtějí dělat něco rukama, že jeden chce dělat marmelády, další chce pít, někoho baví mejdla, někdo chce dělat tinktury, ale vlastně všichni, kdo se rozhodnou jít touhletou cestou, tak narazí na vlastně hradbu různých předpisů, hygienických, daňových, certifikáty, že drahý to je, a vlastně spousta různých překážek pro to, aby to vlastně nešlo. A já si říkám, jestli to není nějaký vlastně korporátní konspirace, nějaký komplot. Teď jsem zaslech, že v Bruselu se motá až 30 tisíc lobbystů. Kdo vlastně jako nám vytvořil tenhle ten systém byrokracie a vlastně brání nás to ještě? A proti čemu nás to vlastně brání? A je to, co by tadyhle Jenda uvařil jako marmeládu, opravdu tak nebezpečný, že nás proti tomu musí někdo bránit? Soused Jenda, kterýho já znám? Je to opravdu nebezpečnější než to, co vyrábí tady nějaká korporace, anonymní, kde tomu zaměstnanci vlastně vůbec nezáleží na tom, kdo to bude jíst. Já si úplně nemyslím, jo, že je to takhle. A teď co s tím? Jo? Já si myslím, že tenhle systém nezdravý, plýtvavý, je potřeba heknout a je potřeba se přiblížit, zase vlastně vrátit se zpátky tam, kde už jsme svým způsobem byli do určitý míry. A začít výrazně víc než v minulosti, teďka nedávno v minulosti, obsluhovat jeden druhýho. Jo, že je potřeba se od toho konzumenta posunout k takzvanému prozumrovi, jo, že se staneme producentem i konzumentem zároveň. A že ten systém se samozřejmě dá různě. Potkávám lidi, kteří různě nacházejí cesty, jak ten systém obejít. Jo, že se potkal teď paní, která vyrábí mejdla a prodává jako dekorační předměty třeba. Osobně myslím, že tohle není úplně udržitelný, ale myslím si, že nějak bychom měli prostě spojit síly a abychom tuhle tu hradbu překážek prostě rozbořili a mohli se zase vrátit jeden k druhému a fungovat víc spolu, spíš než že budeme tupě někde vydělávat a pak tupě prostě něco kupovat. Tak cokoliv k tomu budete mít, prosím do komentářů, sám si v tom ještě dělám jasno, takže budu rád, když to téma trošku proberem. Děkuju. Ahoj.